Vzhledem k tomu, že se Ubisoft rozhodl přidat do Far Cry 4 konečně po kurevsky dlouhý době kooperační režim i do uživatelských map, tak by od nás bylo extrémně nezodpovědný, kdyby jsme to neprošli. Proto vás zdravím u 57. části naší Let's Play série na hru Far Cry 4. Dneska je tedy se mnou můj bratr Growey, pozdrav ty malá štětko. Zdravím všechny fanoušky Agraela, dneska tady máme skvělý výběr custom map, který Agrouz vybíral, když byl zhulený. Tohle není hezký, tohle rozhodně není hezký. Jsi tady? Sorry, já jsem tě nestihl zvednout. Tak sbíraj municu, vem si zpky zbraně a musíme to tady ty vole dodělat do konce, protože já už fakt nevím. What? Zmizlo. Já vím, proč to tady je tak černý? No offense. Co za sakra je? Už bychom mohli být na konci, kurňa. Že by? Co to je? Výborně! Extrakční zóna. Tohle to bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase u další kooperační epizody a do té doby nazdar. Děkuji za shlédnutí videa, pokud se vám líbilo dejte like či odběr a já udělám další animaci a do té doby čus.